Jak mě tam drve tou hlavou? Daleko, hele, je to daleko, jo, vyhraje. Jo, ale těch 50 metrů, jo. Souboj o třetí místo mezi nováky Jiřím a závodníkem Andršem. Poté přepneme na finále žen. Teď to možná uskáče. Jo? Ty to asi vyhrál. Jo, vyhrál. No, opravdu jo. Dělej na troj! Do hala! Zahy! Zahy, Turek! Udělal, jo. Makej, makej!